Čau lidi, vítejte u dalšího dílu Patrikových pokešů. Čau lidi, hejko tady. Dneska tady otevíráme takový mystery boxy. Ano. A dva díly u těch Vánoců budou být takový speciální díly a v lednu tady budou být takový hodně dobrý, dá se říct, boxy a my je budeme všechny otevírat v lednu a jako postupně a budou být hodně special. A my dneska budeme otevírat. Tak jdem, otevři si tady mystery box. Tam může být first edition balíček. A já tady mám speciální německý Weihnachtsbox. Protože zítra jsou Vánoce, že? Jo. A zítra jsou Vánoce. V každém by mělo být 5 balíčků. Tady nám nechali slívy. O, dívej, Eriku, tady máš ten. A tady. Yes. Krabičku. Kolik? Počkej, tak 5, ne? Ano. Ježišmarja. Já otevírám tohle máme, a Erik otevírá. Počkej, my máme trick or treat, tady jsou nějaký Paldea, Silver, Astral, Paldea. Hele, Darkness a Blaze, tady by mohl být ten. Rainbow Charizard. Tady by mohl být. Tady by mohl být Rainbow Charizard, Eriku. Jo. Co tam máš ty za balíčky? Za no já tady mám Darkness Ablaze, Chilling Rain, Evolving Skies, Sun and Moon a Fusion Strike. Takže ten Sun, ale počkej, ale to je první Sun and Moon. Ano. To je první, to je úplně ta první balíček, to je Basic Sun and Moon. Tyjo, tam můžou být, takže jsou tady dva dobrý balíčky. Tady můžou být hodně dobrý katky. Já jsem tady našel ještě, dívej, tady je First Edition Butterfree, Nidoking, Firo a Energetika, ale ani jeden není holo. Tohle si nechám nakonec. Pak tohle? Ne. Pak tohle. Ale já to asi veznu, ale počkej, máme tohle. Paradox Rift, Paldea, takhle, Silver, tak tohle bude být moje pořadí. Hele, tady tyhle balíčky my známe, co je vevnitř, jo? Máme všechno. Ale možná přes Vánoce uděláme nějaký soutěže nebo něco. A tady z těch boxů můžete vyhrát tady to, co nám zbyde, co neotevřeme. Jo. Tak možná umístíme malýho emoji. Jo. Jestli někdo bude chtít, tak my tohle nebudeme otvírat. A je to 5 na 5. Ty chceš tohle otevřít, tak hele, jestli ti padne ten Charizard, tak si ho budeš moct dát do toho rámečku. Jo. Jo, počkej, to je takové. Jo. Tak otevři jeden proti sobě. A bude to být souboj. Ale počkej, tady jaký kód? Tady černý kód, je to dobrý nebo není? U paradoxu. No, jo, jo. A tady jsou kolik? 1 nebo 2 nebo 3? 4. Já potřebuji baterku. Sakra, ne, chyba. Tam je jenom jedna, já to vrátím. Takhle, jo. Tato, já potřebuji baterku. Čekej, jo. Eriku, sedni si na svého pejska. Bílej. Já mám taky tenhle, takže já bych mohl mít. Ty máš tady, otevíráš? Co? Chilling Rain. Aha, tak počkej, tak schválně, já udělám tohle. Tato, Onyx, Weedle, Nakli, Veluza. Hele, nech mi to, ať to otevřu, jo. Ale tam je, co je? A EXka. Eriku, tam máš toho delfína. Je, tady Eriku, delfín. A delfín. Tak. A dokonce shiny. Ale hele, jedna karta, to jsem nečekal, ukáž. Tak zkusíme teďka Chilling Rains, jo. Chilling Rains je blbá, že? Hunter, jo, doktor tady je. Silio, Grookey, Sneasel. Počkej. A tady jenom Beedry holo. Tak jeden, teď mám Paldea Evolvit. Já Evolving Sky. Ale počkej, Evolving, tam jsou vývoje toho. Eevee, bacha. Ano. Evolving Sky je docela drahý balíček. Ale zase, já teďka nevím, co to znamená. Tady je podle mě jedna. Jo. Jedna. To znamená, počkej, že tam je dobrá karta. Dejno. Počkej. Trapiu. He, tam je. Jenom holo. To, tak patří, já zatím teda vedu 1-0, jo, proč jsem trefil jednu jexku. Tak počkej, zelenej. Ale já tady mám Darkness a Blaze. A já taky mám Darkness a Blaze, tam je nic, vůbec. Tak. A ještě Fusion Strike. Počkej, Silver Tempest, to je Lugia. Jasen and Moon. Nebo Lugia, tam může být, já mám tu Lugiu. Jasen and Moon mal.
Ale tam jsou, tady jsou, ale počkej, bílej je co tady ten, dobrý nebo špatný? Bílej je špatný. Aha, ale počkej, Vístar, dívej. Ano. Já mám z... Aj, tak Vístar. Morpeko. Nojbe. No ty možná budou poslední Inosar, nic. Ale že by jenom jedna karta. Zítra jsou Vánoce. Myslíte, že dostanete nějaký Pokémony? Vánoce. Hele, tady dívej, tady nějaký Toucanon. Ty jo. Tak nic. Astrál, počkej, v Astrálu to padá. Tam bude mít ten, s Astrálem bude mít maraton, bacha na to, 10 litrů inboxu. A tam totiž může být ten mačám. Ale ještě tady máme Vivid Voltage. Ježiš, bílej. Ale zase ten, dívej, Vístar. A nemůžou být tady i v tom bílým kódu jako... Můžou. Mám zase bílej. Zase, bílej. Takže... Hele, tak... Hele, tady je ten trainer galerie, Phalanx, krásný. Tak jsem to trošičku... S Beou. Ano. Ale tohle je nějaký divný pek, já jsem... Ne, tohle, jo. Ale oni to udělali blbě, já jsem udělal karty 4. No a? Tady je energetka. 1. No a co? 2. 3. Aha, tak to je nějaká chyba. To je Butterfree Holo, pěkná Butterfree Holo. Tak a jdeme, ani z něho tam nebylo, jo? Nebyl to nějaký chytný balíček? Ale počkej, tam máš 2 holo. Ne, 3. 3 holo. No. Počkej, to nějaký, tak to nějaký chybný balíček. To moje 3 holo, dívej. Normálně chytnej, to je nějaký error pack. Proč tam nedali zrovna v error packu ty volky? Ale tak co? Já mám taky Darkness a Blaze. Teďka poslední. Souboj. Darkness a Blaze, tady. Teďka to, že... Počkej, teďka to, bylo, to otevřu pěkně. Počkej, to byl ten Sun and Moon, co otevřel, jo? Jo. Aha, škoda. Hele, bílý dobrý? Jo. Jo, bílý. Počkej, Darkness a Blaze, 4, že? Jo. Ukaž mi. Dobrý. Tak teď tady by mohl padnout Rainbow Charizard. Dedene. Ale ukaž mi to. Starly, Aaron. Reverse holo. Blaziken jenom holo. No a já mám bíl, a já mám... Já... Počkej, já si kouknu. Aj. Počkej, tak. Já si jenom kouknu, takhle. Takhle a tak nic. A takže jsem já vyhrál, 2-0. Já jsem našel Trainer Gallery a EXku v prvním balíčku. Je to byl. Takže ty mystery boxy, tam je se fakt jako blbá šance, že jo, v té krabice. Hele, ale co to máš za sebou? Tam ten Blastoise, Venusaur, ukáž mi tu krabičku malou. Tam nejsou balíčky, tam jsou speciální karty, který už se znají, a pak je tady takovou zajímavý kartičky, který chceme otevřít, vrať to tam. Ještě. A pak, hele, my chceme na novej rok chceme otevřít tam tu velkou černou hru. Jo. A tam mají být ty vzácní Charizardi a Vidosauři a Blastoisy. A v lednu pojedeme opět maratony, že jo? Jo. Vivid Voltage, budeme hrát Rainbow Pikachu a s Astral Radiant budeme hrát toho Machampa. Ze Starmie, že? To jsou ty dvě, co nám chybí. A tam bacha, tam se bude opět soutěžit první 3 místa, že jo? Budou rozhodovat přesnost, odhady, rychlost a budou se vyhrávat velký ceny. Bude to maraton. Co den, to díl. Tak, zítra jsou Vánoce. Jo. Šťastné a veselé. A uvidíme se ještě před novým rokem s tím naším speciálním boxem. Já jsem dostal na velkýho denní panha posadoutky 1. Měl posadoutky, OK. Tak, to je možná jediný, co dostaneš, protože furt zlobíš. Ty to jsou Vánoce, uvidíme, jestli něco dostanete. Dostanete něco? No. Jo? A ne. No tak Patrik, jo Patrik ne, oni to moc dobře ví, že? Tak čau. Tak se uvidíme příště, čau. Čau.